Kamkoliv jdu, nosím sebou knihy. Jsou mými rádci, společníky a jsou to v podstatě takové pokladničky příběhů. A příběhy vypráví i můj dnešní host, takže já vás vítám u dnešního Čtení tě mění. Lenka Krobotová je herečka a velká srdcařka Davidského divadla. Hraje tam už krásných 20 let a je na to patřičně pyšná. Stejně jako na seriál Čtvrtá hvězda, Zkáza Davidského divadla nebo seriál Zrádci. Za svůj herecký výkon Díra u Hanušovic získala Českého lva a když si od velkého světa potřebuje odpočinout, jezdí nabrat sílu do přírody. Taky ráda cestuje, zaujala ji Srí Lanka a měsíce toulala i v Peru. Aktuálně ji můžete vidět na Jatkách 78 ve hře Hany nebo v divadle Rubín ve Zvrhlé Margaret. K jakým knihám tíhne, jsem se ptala, proč Čtení tě mění. Zeptám se tě rovnou, Leni, jaká jsi čtenářka? No, určitě horší, než bych chtěla být, respektive čas, zápasem s časem, jako většina z nás asi. Jo. Většinou mám rozečtených víc knih samozřejmě a záleží, v jakém taky období se nacházím, jako rozpoložením a tak, co třeba děláme i v divadle. A přiznám se, že teďko vlastně odpočívám průběžně na etapy u autora Samuela Björka. Odpočíváš, jo? No, odpočívám, protože mě to vlastně odvede od těch jako jiných starostí. Takže Samuel Björk a jeho, jako mě zaujala třeba jeho Sova hlavně. A to je vlastně věc, kterou bych klidně si ráda jako dala, jako kdyby to někdo napsal jako podle toho scénář, tak bych si v tom určitě chtěla zahrát. Třeba teďka, jestli můžu zmínit, mě vlastně načekaně zaujala kniha mojí přítelkyně Uliany Donátové, což je vlastně zároveň skvělá manažérka PR přes filmovou distribuci a tak dál. A napsala knihu, nebo víc knih myslím, ale teď tu od ní Taková ženská jako já. A to je takovej současný příběh, vlastně tragikomický ze současného života a hned mě to zaujalo. Je to o tom, jak jako ženská vnímá sebe přes novej nějaký svůj stav, kdy se vlastně nemocná vážně, jak vnímá svůj dosavadní život, rodinu a vlastně svoji dceru a vůbec souvislosti jako v tom osobním životě svého muže a tak dál. A prostě zase je to o tom prostě, že to píše vlastně takovým jako v takovém duchu, který je prostě hrozně poutavý. No. Co jsi četla jako teenager nebo jako dítě, nebo potom, když jsi byla třeba mezi 20-30, co tě tak jako zajímalo? Tak jako dítě zase něco jiného než jako teenager. Právě, proto se ptám i na ty dekády. No tak, když začnu jako dítě, tak určitě mojí favoritkou number one byla Astrid Lindgrenová. Tak to jsem milovala všechny její knížky Pipi, Děti z Bullerbinu a tak dál. A potom v pubertě jsem se tak jako hledala, ale v podstatě ve mně asi zanechal největší stopy nebo takový jako přelom Arnošt Lustig. Když se bavíme o knihách, napadlo tě někdy, že bys ty sama napsala nějakou knížku? Protože teďka to máte v rodině. Tatínek napsal knížku. Ano, to bych mohla zmínit, protože si myslím, že je velmi povedená, že zase takhle spíš jako je úplně... bych řekla i od něj nečekaná, jako ten způsob, jakým teda to napsal. A je to takový směs úvah, myšlenek, věcí skutečných z jeho života, zároveň taková hra s fikcí do jistý míry, myslím, tak chci víc prozrazovat, jmenuje se to Nečíst. Takže číst, ale vlastně, no, je to zase něco úplně jiného, takže to takhle udělám malou reklamu, ale... Určitě. A našla ses tam v tom třeba ty, nebo našla se tam něco, co znáš? No, samozřejmě, tak protože, s tátou už leta potkáváme i pracovně, za což jsem vděčná, protože kdyby to tak nebylo, tak bych ho asi vůbec neviděla. No, takže tam se poznávám jako velký jako věci ve smyslu jako nějakých jako ze života, popisu jeho vůbec a tak. A tím, jak nás on vnímá přes divadlo vůbec, jako lidi, jako herce a tak. No. A když se vrátím k té svojí původní otázce, jestli jsi někdy uvažovala nad tím, že bys napsala taky knížku jak táta, že bys se nechala inspirovat třeba časem? Já si zatím v tom hrozně jako nevěřím, že asi bych se na to musela vyčlenit opravdu jako velký čas, prostor, abych se tomu jako začala věnovat. Je nějaká kniha, která ti opravdu změnila život nebo tě nějak jako fakt silně ovlivnila? Protože každý máme nějakou takovou, že jo? A je to jedno, jestli je to v dětství, nebo je to v dospělosti.
Nějaká taková jako no, silná. No, já jsem zmínila toho Lustiga asi, jo, no. Protože vlastně jako... díky němu jsem se začala vůbec jako vracet k této tématice, která si myslím furt aktuální vlastně, to jako, jak bych to řekla, ty věci, které souvisejí prostě s nacismem, s židovská prostě válka, tyhle věci, tak to mě vlastně furt nějak jako, jakoby, jak to řekla, zdravě, ne irituje, ale jako zvedá z židle, nebo jak to mám říct, no. Co bych určitě doporučila, byť jsem to nedočetla ještě, je určitě důležitý knížky dvě, Erika Taberiho. A to je Opuštěná společnost a Vládneme nerušit. A teďka se mi to vlastně připomnělo v hlavě samo, protože my zrovna jsme mluvili teďka v divadle s Ivanem Trojanem, že to vlastně teďka i načítal jako audioknihu. A že to bylo těžký, ale že to je zásadní, takže to jsou určitě knihy, které si myslím, že v dnešní době by měly jako nějak projít rukama hodně lidem.